Dobrý den, pane Valečko. Zdravím do Velké Británie. Jak jste se vlastně dostal k ilustracím knížky? Tak já vás zdravím. Velké Británie. Knížky Druhý den po konci světa. Tak s Igorem Malievským jsem se seznámil na pořadu EKG o lásce a uklízení. Když jsem účinkoval a při té příležitosti mě oslovil, jestli bych neměl zájem doprovodit ilustracema sbírku Druhý den po konci světa, kterou v té době připravoval. Jakým způsobem jste pracoval na těch ilustracích? Prosím vás, já jsem špatně slyšel, můžete ještě jednou? Jak ty ilustrace vznikaly? Tak ty ilustrace vznikaly tak, že jsme se domluvili, že já udělám hromadu kezeb. Počítali jsme, že kezeb bude v knížce okolo 50, že udělám tak zhruba stovku a bude se vybíjat. Pro vaše malby je charakteristická barva. Nechyběla vám v perokresbách? Tak já jsem v první řadě malých a samozřejmě jako barva mi při té kresbě začátku trošku chyběla, ale pak jsem si uvědomil, že to je vlastně docela fajn, protože ty kresby můžu dělat takový jako trošku literárnější. Obraz vlastně se musí dělat poměrně čistý a toho děje tam mít jako přiměřeně, ale v té kresbě se to dalo paradoxně udělat víc. Hodláte se kresbě věnovat i nadále? Tak kresbě se hodlám věnovat i nadále, mě to ještě strašně bavit a přiznám se, že i když jsme vybrali kresbě, tak jsem potom kreslil furt dál. Děkujeme za váš čas, pane Valečku, zdravíme z Prahy. Takže ještě jednou děkuji za rozhovor a zdravím z Londýna. Mějte se vám pěkně, ať se vám výstava vydaří.